Jako, tak mobil máte, počítač máte, nebo jako mě by v životě nenapadlo, že se dá přes internet objednat droga. A to takhle, je... pozor, ona dá, ale přijdou, často jí přinesou policajti rovnou. Není to tak úplně jednoduchý, já o tom čet teda, že to takhle někde... No ne, ale že to je strašně jako neproniknutelný a vlastně o tom je ten seriál, že v podstatě Viktor to právě nazval, že takový boj s větrným je mlýn, no, že vlastně jako dopadnout tu hlavu je těžký jako tý mafie, protože v podstatě oni si ty lidi strašně rychle vymění zase, že jo. Už ho mají a ona jednou odletí, přiletí jiný a to mě připadá jako vlastně... Na to jsme tady na tom našem malým rybníčku, ten globální svět, ta Kolumbie, Mexiko a tak dále, tam jde o miliardy, ale tam jdou taky ohromný peníze. Největší no. Asi co kde proudějí nelegální peníze. No a když jste to takhle studovala, tak k čemu byste nakonec inklinovala? Měla byste pocit, že by se to mělo legalizovat třeba? Nebo ne? Přemýšlela jste o tom? To si určitě nemyslím. Ne? Já myslím, ale... že jo. To je otázka. To ne, ale abych se vrátila... A teď se ukázalo, že jste naivní, no. Já, no, tak když já to nepopírám, no. Ne, ale abych se vrátila k tomu scénáři, tak mě na něm bavilo hlavně to, když pomenu teda to téma, že jsme v podstatě jako hodně se zabývali jako psychologií těch charakterů a jako tím tématem, že oběť je zároveň zločinec nebo nemusí být a že se to prostě prolíná do těch osobních životů a tahle ta stránka toho mě bavila. No, ale v Latinské Americe oni byli zločinci a zároveň jaksi byli velkými jaksi milodárci a chlebodárci. No, to je chutný narkos, že jo? No, vlastně. No, to mě moc bavilo. No. To, no, tam mě no hlavně bavil ten hlavní herec, se přiznám. Jako se vám líbil, jo? No jasně, teď to bylo. Jo, on je pěkný, no, takový. Oni totiž vůbec, ty narkos, celá ta série, ať ta první nebo ta Mexika, tam, když na to koukáte, tak tolik možných typů v Česku by byl problém sehnat. No, jako herců. No, tak teďka je tady nejmužnější asi Martin Hoffman, že jo? Že on má nos podobný jako vy. No a tady je to... A nos neznamená... Nos má Cyrano nebo Onegin taky... Rozumíte? No tak jasně, no, ale ne, tak to není jako taková, jasně, ale... Pro mě to je vždycky o charizmatu, ne? No to je, no, no dobře, a když máte 1,50 m, tak jaký máte charisma potom? No, anebo jako... vážíte 30 kilo, no tak jako co, no. Ale tam ty chlapy jejich, to jsou ksichty, že, který člověk ani tady není zvyklý vídat, takže mě to vždycky fascinuje. A ještě ta španělština, trabajamos todos a to. Tak to je sexy. To je takový, sexy pro mě španělština. No, než to tady, to je takový, přines trochu prášku, no takový. No, do toho je tam někdo pobledlej z Davidského divadla, no tak to... Ne, ale já jsem se začala učit španělsky. Ale, jo, ale, pod vlivem toho. Ne, pod vlivem toho, ale furt nic neumím. To je právě věčný. To nevadí. Začal. Ale to je jedno. To nevadí. No ale a když tam děláte policejní analytičku, trošku jste se to, na to podívala, co dělá policejní analytička? No tak mluvili jsme o tom, ale jak říkám, vlastně jsme se zabývali spíš jí jako ženou, matkou, manželkou, milenkou trochu taky. Jo. To bych chtěl být u téhle tý besedy, protože tam co člověk, to názor, že jo? No, tak ale tam byl třeba Vašek Neužil, David Novotný a ty mají zajímavý názory v tomhle ohledu. Jako na ženu Milenku? No, taky. No. Hlavně i na ženu manželku hlavně. A tak jediný, o čem jste nemluvili, byla ta analytika asi. No, tak ono to pro ten vývoj toho seriálu není až tak vlastně podstatný, protože jak říkám, ona se ocitne v terénu, ani neví jak, a teď musí jako frčet. Jo, takže ono vlastně to mělo jistou bezprostřednost díky tomu. Stane se z ní hrázem prostě, no, to vnímám úplně stejně. No. Jo. No ale mám takový z vás pocit, že jste taková vzornice, nejste? Taky se tak působím, no. Ne, já si to tak typuju jako taková. Nejsem. Máte ráda klasický divadlo? Ani ne, spíš ne? Mám ráda, jako, nebo ráda, no, spíš mě zajímají jako teďko ty témata, no, jakože když to je nějak aktuální, třeba u nás dělala právě vždycky Anička Petrželková Davidová Absolutno, což byla je taková, bych řekla, parafráze s odkazem na Továrnu na Absolutno, na Čapka. Jo, na Čapka. Takže to je takový, když se prolíná ta klasika, jakoby s tím, co zde to vás baví dneska, no. No ne, tak protože znáte, to jsou takový ty herci, co jsou disciplinovanější, a pak jsou takový ty méně disciplinovaný. Ale... Mě chcete jako nachytat, ne? Ne, já se tak ptám, ne, tak proč bych vás nachytával, ne, tak jsem si myslel, pak jsou takový, někteří jsou až militantní, pak jsou zase úplný flákači, no to si zkoušejte představit. No tak asi to souvisí furt s tou historií, jako sledovat tu historii? Tak... Ne, to ne, to ne. No kdyby vám tam přišla nějaká holka z té historie.
mě dejte vědět, já vám ji pomůžu otáhnout. Budete hodný. No, ne, no, tak jako na to se musíte připravit, že jo, no. Že přijdou nějaká, mám představě, mami, to je Jaruna, no. No, a abych se nedivila, no. Ne, nedivila, je dobrý, abyste na ní měla vlídnej přístup, vlídnej kukuč, no. Přátelský přijala, je to první holka, čili... No, takhle zažila moje maminka s mým bráchou, že... Když si přišla na návštěvu první slečna, no. A ona, máma se furt dívala, že s ní sedí v kuchyni. No. A kde je ten Honza, když si přišla za ním, ne? No, on mi řekl, ať tady sedím, dokud mu neřeknu, že se dívá na fotbal nebo na něco. No, ať tam s ním počká. A musela si jí věnovat asi 3 hodiny. No, aby mu jí zabavila. Jako. No. No. No, tak to s tím souvisí, to je role maminky. No. Se chtěl dívat na fotbal, tak mu zabavila. Zatím carevnu, no. Ale a ta doba, jak se vyvíjí, tak ono to nese sebou ten pokrok technologický a tak dále, takže s tím musíte počítat, no. To bude vlastně klíčový období, protože pak zanedlouho už zase se osamostatněj. Teda buď, anebo naopak. No ten jeden furt hrozí, že už 18 jako vysmahne. No to hrozí, ale pak jsou ty druhý, co žijou celý život s těma rodičema. No tak toho zase vykopnu já, to nechci. No, on bude mít 2 metry, 100 kilo, tak já nevím, jak ho budete kopat po to. No, tak nějak to vymyslím. Aby ho vykopnete a on bude za hodinu zpátky, ne-li dva. No, já ale... jsem taky takhle odcházela z domova, vracela jsem se, to je pravda, no. Já vím, ale vy jste odcházela jako ze vzdoru z nějakých neporozumění. No to já taky, ale to bylo tak do hodiny jsem byl zpátky. Já taky. My jsme většinou našli porozumění, anebo mě otec pomohl, abych mu porozuměl. To taky znám, no. Na mě táta křičel, když jsem mířila tam do našeho parku, tak kdybys něco potřeboval, tak se vrátil. Jo. No vrátila jsem se, no vlastně. Jo, můj největší počin byl, že jsem utek v trenkách v únoru. Jak to probíhalo pak? Velmi rychle jsem si uvědomil, že to není řešení. Se vás asi žádná dcerevna neujala, že jo? Ne, ale tak mě bylo asi 12, jo. Takhle. Ale bylo to takový vyběhnutí do zimy jenom. Pak jsem z toho dělal jogging takový jako. Že to bylo jenom to. No. Ale je potřeba se na to připravit, protože oni taky dospívají dřív dneska. Všimla jste si toho? A jak se toho? Mám teda připravit? Tak já nevím, tak vy už máte tu zkušenost. Já furt nevím, jako kudy to chytit teda. Tu. No hlavně nechytat. Nechte tomu volný průběh a jak jsem vám řekl, pokud nebudou na drogách a budou chtít pracovat, tak jste vyhrála. No on ten starší právě ten inklinuje hrozně k muzice, ten hraje na bicí a tak. Tak no aby si k tomu něco nedával. Uvidíme, snad to nehrozí, no. Tak nebo hrozí, vždycky to hrozí, ale říkám, no, budu dělat, co budu umět. No tak ona druhá pravda je, že vaše možnosti jsou limitované jako nás všech. Ale vy jste se k fotografování dostal vlastně jako přes vaše hobby, nebo že vás to bavilo, jinak jste dělal nějaký občanský zaměstnání běžný, ne? Tak klasicky od Gimplu přes ekonomku až do HR, takže... HR? No. Mm-hmm. Human resources, jak říkáme my, co jsme bez kurzu, ale... A přitom jste si fotil? Tak nějak, v podstatě jakoby ještě při práci vznikl nějaký koníček, ano. Vášeň a dneska posedlost. A dneska posledně, a ty jste poslal vždycky na nějakou soutěž, nebo jste se zúčastnil nějakých soutěží? Tak to funguje. Ale vy jste vyhrál poprvé kdy? Nebo měl tak vyhrál, měl úspěšný výsledek, vyhrál, nemusí být vyhrál, že jo? Přesně tak, já v podstatě vždycky říkám, že vlastně ty soutěže není úplně něco, co se dá jako měřit stopkama. Asi ano, každý chápe, že všichni víme, kdo kde, jak rychle dokáže doběhnout, k tomu jsou ty stopky v tom sportu. A u toho umění je to trošku náročnější, ale samozřejmě tam ta porota je, která k tomu má co říct a... To no ne, ale tak kdy poprvé jste s tím měl úspěch, tak to bude tady napsaný, já se tady najdu. Tam to asi teda. Někde je 2009 možná, 2012. 2009, no. No tady se to hemží cenama. Finalista, Clickit, finalista, Pixpa. No. To je ohromný. Je tam toho pár už, no, za těch 14 let. No a vy už dneska jenom fotografujete. Dneska už plně na vlastních nohách. HR ne, jo? To už ne. Já jako furt musím říct, že to bylo vlastně jako zaměstnání, které mě bavilo školit lidi, nabírat lidi. Takže vlastně jako utíkal jsem z toho trošku nerad, ale tohle prostě už jako asi no, tak větší nebylo smysl. To, nebylo to zoufalství, ale tohle byla skutečně váše. Přesně tak. To bych udělal oni, já. Oni se právě potom ptali, jako, jak je možný dát v tom Photoshopu tolik těch kytek dohromady. Já říkám, no to jsme tam 6 hodin takhle skládali jeden květ vedle druhýho. Takže jsou i fotky. No tak takový ten veleodborník to pozná, ale ten běžný člověk si řekl, no to hezky zkombinoval, no.
Já to bych tam napsal, to není koláž vykřičník. Čili to jste... Tak já jsem o tom chtěl mluvit, oni mi to přehodějí, ale to je těžký. Tady je důležitý, oni to lidi možná nevidí, že, tady, že běžíte nahej, no. Pane nahej, no. Je to tak? To je zajímavý, že mě nikdo nechtěl takhle fotit nikdy. On se taky nechtěl. A možná, že bych třeba běžel se salatama nebo něco. To vás rozesmálo, jo? To poráda. Stava je krásná. Ono v podstatě on sám, ani ten model úplně z toho nebyl jakoby nadšený, protože musíte fakt nechat běhat nahatýho. No. A že tam chtěl... Já nerad pracuju s modelama, vy jo? To jsou všechno pro mě kamarádi a blízký, no. Jako mám rád, že ty lidi znám osobně. My jako osobně. Konkurenti máme takové. Jo. Tohle, tak tohle ale není na jeden záběr, že jo? Tak tohle zrovna konkrétně není, to je na dva záběry, to znamená, to je vlastně magistrála směrem na Nuselský most a to je místo, kde já vlastně chodím dnes a denně a to jsou ty scény, které tam tak jako člověk se vytváří v té hlavě, vidí je tam, tak... No to vidíte ještě hezky. Ale k tomuhle třeba bylo celkem jako vtipný, že na to, abyste se dostal do tohoto záběru, tak vlastně musíte vyběhnout s tím foťákem do té čtyřproudí magistrály a tam tak jako stát a vlastně jako nechat ty auto. No to je pravda. Vás trošku vytroubit a vyházet a... Jo, vlítě do toho čurbesu. No. Takže trošku, občas je to i o hubu. A prosím vás, dobře, to máte takovýhle koncept, tohle na jeden záběr? A Liška je živá, no. Občas slýchám, jako jestli ta Liška není vycpaná nebo naxaná. Nejde o to, jenom jestli je živá. Jestli nebyla deprimovaná z toho focení. Tak podle, já nevím, podle pohledu možná ne. A to bylo vlastně Liška sehnaná od myslivce, který ty lišáky zachránil. A my jsme měli možnost vlastně s těma liškama relativně ochočený. To máte kliku. A to je lišák, říkáte, jo? Je to lišák. Aha. A všichni říká Liška, to asi jedno. No ale počkejte, ten model, protože oni si to řeknou mezi sebou, nebudou tak tolik jít. A ženy fotíte taky? Akty třeba? Úplně ne. Já jsem když si rozjížděl akty. Úplně ne. Jako, vy jste fotil před foťákem nebo za foťákem? Já jsem fotil akty. A před foťákem nebo za foťákem? Jak za foťákem? No, jestli jste fotil nebo jste byl focen. Vy jste dělal... Jo, takhle, já no, fotil jako, akty. No. Já nebo... Já fotil akty. A bavilo? Takovej drtikolský šmrnc jsem dělal. Okay. Ono spousta lidí jako pořizuje foťák, aby pak mohlo fotit ty akty. Bylo, že to nevypadalo tak, jak jsem chtěl. Na jedný to vypadalo, že ta ženská má křeče. Na druhý, že je v posledním tažení. Jako mělo to takové, vůbec to nemělo. A přitom, ale na ten můj pohled to vypadalo krásně. A pak jsem si měl tu fotku a bylo to takový, tak jako že jsem jí srazil, to vypadalo. Otázka je, jestli jste si to užili, jestli vás to bavilo. No bavilo mě to ohromně. Tak pak to je hlavní. To nás to bavilo, i ty holky to bavilo. Jako, jenom ty fotky nevyšly. Ty zůstaly někde v šupliku úplně. No tak to si lidi rozebrali, ale... A vy taky fotíte akty někdy? Já se tomu jako vyhebám, na to nechávám... Vy se tomu vyhebáte? No, já to nechávám na těch list. No to zkuste, to je parádní. Co to umí. Já jsem fotil dvakrát svatbu jednou mojí sestře, když jsem... No svatba, pak, akty, promiňte. Když jsem jí ty fotky dával, tak jsem říkal, jako tady máš ode mě fotky, ale já bych takový fotky ze svatby sám nechtěl. Takže vlastně to byla ta moje sebekritika, že já jako zůstávám u té výtvarné fotky, tam asi jsem si jistější. Ale akty je vrchol výtvarného focení. Tak nic hezčího není. Než akt? OK. Já vám to neberu. Já jenom jako asi... No tohle je hezký tady, autáky, taky... kytky, dobrý, ale... A ty tam taky běhali nahý. Ale nejde o tebe. Akt. Je krása. Tak jo. Linie, ty křivky. A mě to asi mine tohle. Trochu. A pro? Já to nechám na vás, tak vy jste to už... No jako... já to zkusil a tam mám podezření, že na to nemám talent. Teda ono to je taky pár let, co jsem to zkoušel. Já jsem pak jako to různě i... To bylo v době, kdy jsem to i vyvolával, takže já tam dával různý starý vývojky a takový, jestli to nebude jako drtikol, když to bude vypadat jako starý. No a ono to pak ještě vyžralo, tu fotku. A... To vypadalo, že má nějaký fleky ta holka, takže já to musel tajit, že to jako nejde. Pokud to nebyl záměr, ono tam je umělecké... jedna hrozně blbá věc. Jaká? Když řeknete nějaký slečně dámě, že bude akty, většinou mi to potěší, jsem zjistil. Mm-hmm. Než vidí ten výsledek. Takhle, ten výsledek ode mě.
třeba kdyby ho viděla od vás, tak to je jiný. A já jsem pak věděl, že já jsem ho oddaloval hodně. Oni se ptali, kdy to bude, já jsem říkal, makám na tom. A to pak je blbý, protože když se vám to nepovede, on na vás zatratí i s tou fotkou. To už je asi jako možná ten osud, protože víte, co se z toho stane? Potvrzení, že jste kreten. A že byste měli dělat něco jiného než toho jako fotografa. Vy přinesete potvrzení, že to neumíte. Jako odezdáte fotky, že ne? A, ona... Nedáte jí a ještě jí tam jako znehodnotíte. Mm-hmm. Ona tam vypadá, že jí bolí břicho nebo co, a že jí u toho fotíte. Je tak, to divný, no. Proto děláte, co děláte, a ta fotka vás nějak teda minula. No takže já tam jsem, to bylo oblast, do který jsem chtěl jít, to se nepovedlo, no tak prostě to padlo. Ale zaujalo mě, že vy, když jste takhle nadaný a takový úspěšný, že vás to nezajímá, protože si myslím, že to patří. A asi určitě, já jakoby mám rád jako kroužit kolem portrétů a to, co zrovna prohlížíte. To koukám, no. Ale asi ta nahota v té, pokud teda chápu, že jste fotil nahý, jako... No když akty, tak jako, tak. Že tě fotil v kabátech akty, ale, tak to bych fotil podzimní kalendář asi, no. Já jsem zatím u těch oblečenějších asi zatím. Dobře, no, ale pro těch už to žádnej diskutát, no. Jako, jak je, v čem je ta pohoda, že tam přijdu, já pojedu na Vinohrady tady po té magistrále, kde uvidím ty jeleny, ale přijedu teda na Vinohrady, no tam přijdu, vy se zeptáte, jestli si dám čaj nebo kafe, a řeknu, jak si ale obloženou mísu. A já řeknu, že nemám, že já můžu udělat něco z ledničky třeba. No to ne, no co to je? Řeknete slovo ledničkách, jak bych chtěl domů. To je ta domácí pohostinnost. No domácí, ne tak tam... Vy jste zvyklí na ty obložený místa. Ne, tak ať vám nějaká maminka, tetička, babička příbuzná napeče něco, vy řeknete, tohle mám tady od tetičky, tohle mám to, aspoň ten stůl taky vypadá nějak, když a je tam... To... A tohle já dojdu pro jogurt do lednice, hele, to se mohl být doma, se mohl vyblejsknout, vám poslat selfiečko. Tak to zkusíme, a když to dopadne takhle... Ne, tak... ale tak dobře, a teďko dejme tomu, kdybyste to v občerstvení udělal, což bych vám doporučil teda. A hodně pití a sladký na závěr. Tak, ale sladký, ne, a jako to, jeden druh, dva, tři druhy, bo já ne... Ať máte na výběr. Nežeru všechno. Okay, okay. No a jak je parda vody, jak živa, obdivuju. To je jediný, kdo mě párkrát předběhl. Já to beru jako pevný slovo. No a když si půjčíte geparda, tak já jsem ochotný vám být stříc, jako i cestovně kousek, jo, obvodu hlavního města. Jako... Od zoologicky po ty Vinohrady a po vaši zahradu, takhle ten okruh. No, jako počítejte s tím, když někam pojedu, přijedu utáhnej. Budu mít strhaný ksichtík. Tak to no, asi jestli chcete tenhle ten gepardí jako toho, tak... Je lepší někdy kolem poledne a abych nic nedělal předtím. A nesmí to být moc brzo ani moc pozdě. A tak protože potom tam... dlouho se probírám z únavy a rychle do ní padám. To se dá naplánovat asi. Jo, já myslím, že mezi 11:30 a jednou bychom to udělali. Takhle, to je oběd. Sáme já už to tady jako fakt v hlavě skládám trochu. Když mám takže... hlad, tak jsem jako nepříjemný. Tak já vám tam připravím to jídlo, geparda. Jo, ale já když se najím, tak mě přestane gepard zajímat. Aby pak jste nebyl... Ne, já po jídle strašně spadnu. Jako i v zájmech. To je potřeba, abych byl tak akorát. Podívejte, já to udělám tak, že já bych ten den později vstal, abych díl vydržel. To znamená třeba až do té 1 hodiny. A nasnídal bych se kolem 10, abych nebyl hladový. Vy byste v 1 přijeli s gepardem. Do 2:30 bychom fotili a pak bych si dal to vaše občerstvení. Je tak, vlastně pamatuju, jak jste říkal, že nemáte rád focení a vás to celkem baví, jako to celý plánovat. Ale pak s tím gepardem bych se rád sešel. Já mám pocit, že to budeme asi fakt realizovat. Ne, ale to je geparda bych rád viděl, a ho živýho ještě neviděl. Chraň pán, bude mě něco udělal. A to podepíšem nějakou smlouvu, že, jo, tak, to, že za to nemůžete. Že za to nemůžete. Že to nemůžu vlastně, no. To z tyhle smlouvy znám taky, tady jste byl tak hodný. Kdyby vás podrápal, není to moje vina, ale vaše vina, protože jste byl v dosahu drápu. Tak nějak bych to viděl, no. No. Ne, a tak když přijete s gepardem, máte šanci. Dobře. Ale a myslím si, vážně. Že byste mohl zase něco vyhrát. Ještě by mě těšilo, kdybyste s tím vyhrál. To asi bude taky reálný. Výhra, výstava, něco? No mně stačí, když bude s fotkou Martina Stránky 2 gepardi. Vyhrál tady a tady, nebo jedna soutěž stačí.
Já udělám, časáky to otisknou. Udělám maximum, ale já s tím gepardem a patří. Oni budou volat, co tomu říkám a řeknu nic. Dva gepardi. Jo. Takže my už jsme, já jsem přišel na systém, já můj tým, jak vlastně ten, protože opravdu ten plast, to není prdel, ono, pod tím oceánem je fakt skoro kontinent plný plastu. A my jsme přišli na způsob, jak už ten plast dostat z toho oceánu ven, zpátky. Bez toho, aby jsme ublížili těm šnekům a tak. Takže... Počkej, když ho dostanete zpátky, co s tím budete dělat potom? No to právě, ono se to, ale jsou speciální na to stroje a brouci, kteří to žerou, ten plast. Takže jo. Ono se tam nesmí dostat mimo cirkulaci, ale musí to zmizet. To je takový, je to takový... No, je to takový komplikovaný, ale... že bych to možná ani nepochopil. No, to jsou takové věci, jako už pro ty miliardáře. No, ne, ale já jsem tě tak typoval, že to, co ty prodáváš, to já bych kupoval, víš? Jo. Ale no, možná se pletu. Neplete. Ale teď, co je koronáč, tak to lítí dolů. Je to hrozný, no. Je to hrozný. Ale máme, umíme, máme týmy, umíme to.